Požár vozidla po nehodě je celkem vzácný úkaz a protože nejsme v akčním filmu, výbuch při něm nehrozí. Ale času přesto není nazbyt. Posádce vozu při něm hrozí popáleniny, udušení při spotřebování kyslíku v kabině vozidla, intoxikace s plodinami hoření či popálení dýchacích cest rozžhaveným vzduchem. A v případě vážnějších zranění nemusí být posádka schopná se z vozu dostat sama. Okamžitá pomoc svědků nehody proto může rozhodovat o jeho životě a smrti. V tomto případě řidič před nehodou neseděl v optimální pozici a airbag mu při vystřelení zlomil zápěstí levé ruky. Zároveň je po nehodě otřesený a i když si nebezpečí uvědomuje, nedokáže se sám z vozidla dostat. Otevírat kapotu v podobném případě není rozumné. Plameny by přeživily přísun vzdušného kyslíku. Také snaha o kompletní uhašení ohně může být kontraproduktivní. Po jednorázovém pokusu o uhašení je především potřeba urychleně začít s vyprošťováním zraněného, kterému hrozí otrava při dýchání z plodin hoření v uzavřeném prostoru. Požár vozu je jedním z argumentů odpůrců bezpečnostních pásů. Bojí se, že by se pás mohl zaseknout a oni se nedostali včas ven. Ve skutečnosti únik v reálu mnohem více komplikují poranění, která jsou při nepoužití bezpečnostního pásu často o dost vážnější. Pokud by řidič neměl zapnutý bezpečnostní pás, pravděpodobně by při nárazu přinejmenším ztratil vědomí a svědek by ho možná nebyl schopen dostat vlastními silami z vozu včas. Po vyproštění a uhašení hořícího oblečení je vhodné popáleniny chladit, ideálně až do příjezdu sanitky. Ale nelze-li jinak, tak alespoň jednorázově, například politím studenou pitnou vodou, protože jinak by se dál rozvíjely i bez působení plamenů. Včasný zásah je zásadní, protože zatímco povrchové popáleniny se hojí spontánně, u hlubokých popálenin je poškození kůže nevratné. Bez další manipulace pak vyčkáme na příjezd záchranné služby. Ty to zvládneš, CZ.